Dneska myslím si, že jsme hráli velice dobře. Celý zápas Kaca chytal skvěle a přeslovky nám šly, takže určitě můžu zhodnotit, že jsme odehráli skvělý zápas. Jak říkám, dneska rozhodli ty přeslovky hodně, dali jsme tam hodně, jsme si tím pomohli, vedli jsme 4-0. Sice pak ke konci se to zdramatizovalo trošku, ale jak říkám, celý zápas jsme hráli zodpovědně, hráli jsme docela dost u nich, napadali jsme skvěle a vyšlo nám to. Bylo to důležité ubránit to 5-minutové oslabení, byly tam skvělé bloky a ubránili jsme to a tím jsme si hodně pomohli v zápase. Vlastně přesouvka 5-3, skvěle jsme to sehráli, Růža skvěle naznačil, dal mi to tam a Marci stál skvěle před golmanem, vůbec neviděl a mě stačilo jenom to dát na bránu. Velká spokojenost a teďka přijedeme zpátky, trošku si odpočineme a jdeme na to dál.